zdraví. Jmenuji se Petr Kratochvíl, web kratochvil.cz a vítám u tohoto videa všechny příznivce a zájemce o sebevzdělávání. A v tomto videu bude řeč o službě Google s názvem Fotky Google a anglicky Google Photos. Má to web pro, no prostě pro počítač, že jo? A na mobilu to můžete používat přes aplikaci Fotky, jak na Androidu, tak Google se vyznačuje tím, že má snad většinu svých aplikací, včetně této, i pro iPhony. Takže na iPhoneu můžete také používat aplikaci Fotky Google, nebo v angličtině Google Photos. No a k čemu je to dobré? No tak na tom mobilu je to dobré k tomu, že vám to může automaticky z mobilu, co vyfotíte. Ale pozor, ono je to už dlouhá léta i na videa, takže i videa, která nahrajete, tak všechno vám to hrne, všechno vám to zálohuje na váš účet, kterým jste se přihlásili, na váš Google účet. A je to sice pak na internetu, ale není to veřejně dostupné. Veřejně dostupné by to bylo teprve, kdybyste vzali fotky a udělali z toho nějaký album, to nazdíleli, nastavili, že má být veřejně, nebo u videí to též, videa můžete ale nahrávat i na YouTube, kam se tedy hodí víc, ale pro nějaké zálohování nebo hodně krátká nějaká videa vám v podstatě stačí fotky Google, takže je to otázka, co přesně, co je vhodné. A půjdeme k věci, půjdeme k praktické ukázce. Já jsem tady přihlášený jako opět nějaký Google uživatel. No a mám tady už nějakou fotku z loňska, když jsem to testoval, když jsem se už loni připravoval. A dejme tomu, že tam nějaké fotky předáme a uvidíme, co se stane. Můžeme je předat tak, že tady vybereme nahrát a tady vybereme počítač a on se nám zobrazí, jasný, on se nám zobrazí dialog, kde si můžeme vybrat jednu nebo více fotek a videí. Takže jak fotky, tak videa. Potvrdíme otevřít a ono se to začne uploadovat. A já využiji druhé možnosti, a to je přetažením drag and drop. Takže já teď mimo ten monitor, co vidíte, tak označím měsíce. Jsou to na ještě paměťové kartě ani nestažené. Já jsem prostě dal do svého notebooku teď paměťovou kartu z foťáku, SD kartu. A přímo z ní označil jsem tam teď asi 20 fotek měsíců, protože moje trošičku občas vášeně fotit měsíc, ale na různé nastavení fotoaparátu a tím se vlastně i učit a zkoumat, lépe poznávat ten foťák, že jo. Takže tyto měsíce se budou lišit, myslím, v době expozice, v expozičním čase, jinak řečeno. A já je vezmu z okna, které nevidíte, a takto je přetáhnu sem do okna, které vidíte, a pustím je tady. Tak, ptá se nás to, dobře, máme na výběr, když tam budeme ukládat fotky v původní kvalitě, čili v tom rozlišení, v kterém je máme u nás jako soubory, a u videí platí to též, tak nám budou ubírat nějaké místo, defaultně máme zhruba nějakých 15 GB. A pokud budeme platit, tak budeme mít více místa, třeba 100 giga, 200 giga a tak dále. Ale u neplaceného účtu je to prostě jenom takhle pár gigabajtů, které se pere fotky a v původní kvalitě ty, co jsou maily a dokumenty, když si něco nahrajeme na disk Google, nějaké soubory a všechno možné.
Ale já popravdě řečeno nemám zas tak dobrý fotoaparát, takže já volím ve vysoké kvalitě, což mi dává pozor, neomezené bezplatné úložiště. Najděte si teď v době, kdy koukáte na toto video, jaké jsou přesně podmínky pro kvalitu a ono to nefunguje tak, že by vám to nenahrálo nějaké fotky, které jsou v moc dobré kvalitě, ale ono to tu kvalitu zhorší. Jenže na rozdíl od jiných služeb, které nebudu jmenovat, ale prostě šetří místem na disku, tak Google tolik místem na disku nešetří a ty fotky zhoršuje v uvozovkách na nějakých, myslím, 14, ne-li 16 megapixelů a videa zhoršuje, myslím, na kvalitu Full HD 30 obrázků za sekundu. Což teda popravdě řečeno, já mám jenom kompakty a mobily, čím fotím a nahrávám videa. A ať jsem udělal tím jakoukoliv fotku nebo video a nahrál jsem to v touto variantou ve vysoké kvalitě, tak jsem si obzvláště u fotek snížení kvality vlastně ani nevšiml. Takže pokud tam nahrajete nějakou fotku ze zrcadlovky, tak asi budete nadávat na to zhoršení kvality, ale z mýho foťáku kompaktu stejně, dejme tomu, že vypadávají fotky třeba 12 megapixelů, takže on je potom na těch 14, 16 ani nezhoršuje. Takže já dávám naprosto bez problémů ve vysoké kvalitě a tímto stylem jsem si nastavil na mobilu, to můžete i vy na Androidu či iPhoneu si nastavit, aby vám klidně, jak jsem říkal, automaticky nahrával nové fotky a videa. A to vám funguje jako v podstatě zálohování. A ukažme si to. Pokračovat. Teď teda já to dělám na počítači, ne na mobilu. Tady vidím, že se uploadujou. Já už teď přitom můžu ještě přidávat, ještě tu a ještě tamtu, tak já si můžu tady ještě přidat třeba jednu fotku a ještě jednu fotku. A oni se tady 22 z 22, teď hodím tady to a takhle se budou přidávat. 23 už je, jasně, a ještě jednou 24 je hezký číslo. No a teď můžu z nich vytvořit rovnou album, nebo přidat do existujícího, anebo nemusím, jenom křížek, podívám se, co se stane. A toto jsou v podstatě, toto je takový stream pro, tady se objevují všechny nové fotky, které nahrajete. A jsou rozdělené takto podle dní, což je fajn, jdou takhle celý den jde označit a pak můžete kliknout a přidat alba. My si to vyzkoušíme, takže třeba kliknu album. Žádné tu zatím nemám, tak vyberu nové album. No a už se vytvořilo, teď už jenom zadat název, tak třeba já dávám ty názvy anglicky, se přiznám, raději. A Moon a prostě všechny fotky a videa, takže dřív jsem dával něco jako Photos of Photos a Videos, ale tak já dám jenom O, tak ať je to stručné. Enter, nebo potvrdit fajfkou vlevo nahoře, no a mám to tady. Dá se to nějak. No, mně to vlastně takhle vyhovuje, ale když použiju kontrol a kolečko, tak se to akorát takhle hloupě zmenšuje, takže co se dá dělat? No, už to můžu rovnou nazdílet, takže já tady můžu klidně dát vytvořit odkaz. Kopírovat. Tak. Teď jsem takhle odjinut, přijedu s prohlížečem. No a tady dám vložit a přejít na. No tak dobře, tak vložit a enter. No a takhle jste někomu mohli mailem poslat odkaz a on i přesto, že nemá účet u Google,
tak si může takhle prohlídnout ty fotky a jak říkám, zkuste si to, určitě nějakou službu už teď používáte, kam nahráváte fotky pro ostatní a schválně si to vyzkoušejte, jestli má tolik funkcí a jestli to má v takové kvalitě. Tak je to jenom kompaktem, takže proto po zvětšení ta kvalita je jenom kvalita. I když ten kompakt stál loni nebo kdy asi 10 tisíc. A jsou tu, u toho se zobrazují i nějaké informace, kdyby v té fotce bylo i kde jsem ji pořídil, kde jsem ji vyfotil, tak to tu uvidím. Ta poloha se dá, myslím, nějak odebrat, ale já je tam rád nechávám, ale toto jsem stáhl přímo z foťáku, takže tam ta poloha ještě není, protože ty kompakty dneska jsou tak hloupatý, že mi přijde, že velký problém je nastavit tak, aby ukládali do fotek zároveň i polohu, takže to dělám tak, že polohu neustále zaznamenávám na mobilu a pak vždycky již jednorázově třeba jednou, dvakrát za měsíc si pofotky z kompaktu do počítače, tak než je nauploaduju takhle na fotky Google, tak ještě obohatím ty fotky o polohu, prostě nějaký program na to spustím, který vezme ten GPS log a dodá ty polohy do těch fotek a pak to tu mám. No, takhle si můžete zoomovat, ale co je důležitější, schválně, jestli to umí vaše služba. Já mám tady tlačítko uložit a kdybych na to kliknu a to kliknu, tak se mě rovnou zeptá, kam to chci uložit. Takže toto tlačítko, se mi to zase objevilo. Takže takhle si můžu tu fotku uložit. Tak. A pozor, ne každý ví, tady je možnost přidat do knihovny, to jo, já jsem teď přihlášený jako já, takže si to můžu přidat do své knihovny, ale bývá tu i možnost stáhnout celé album. Stáhnout všechno, kliknete na to a pár sekund či minut to potrvá a on vám normálně vezme všechny ty fotky v tom albu a hodí je do archívu a vy si stáhnete ten archív a můžete u sebe rozbalit. Takže když takhle známému nebo někomu pošlete fotky, tak mu rovnou můžete napsat, hele, tady máš moje fotky z poslední dovolený a můžeš si je tam i stáhnout. Kdybys nevěděl jak, tak mi napiš, nebo klikni na ty tři tečky a klikni na stáhnout všechno. Tak. A tak, co jsme si ještě, jo, vrátí, jo. Když už mám tady ten prohlížeč, jasný, tak vám ukážu na svém osobním účtu, jak vypadají ty fotky, nebo já vám to ukážu až za chvíli. Nechám vás ještě trošičku, ještě chvilku tady. A ještě se tady podíváme na další možnosti. Fajn. Tady mimochodem můžete upravit album, to myslím mění pořadí a já nevím, co ještě pozor, málo kdo si všimne, je tady možnost přidat text, takže měsíce nebo měsíc ustupuje, kdyby to náhodou nikdo nepoznal, tak prostě mizí, couvá. No a tohle se chová jako fotka, takže já to můžu vzít a taky takhle měnit pořadí a takhle můžu přidávat texty a můžu i přidávat fotky, tady zase přes tu ikonu přidat fotky a můžu buď přidat fotky, které už jsem nahrál, vidíte, a nebo tady kliknu na vybrat z počítače, ono mě to zase takhle vyzve v dialogu, abych vybral ty fotky nebo videa, který chci nahrát. Jsme u toho furt, když říkám nebo videa, tak já to ukážu názorně. Tady teda, když si to proklikáme ještě, tak mimochodem, jsme tady, vytvořili jsme toto jedno album, vytvořili jsme ho stylem, že jsme prostě označili fotky a řekli přidej do alba a vytvoř nové album a to jsme nazvali sdílené, protože jsme ho dali sdílet. Ale jsou tu i takový automatický alba podle místa pořízení věci a
Pokud tam máte i fotky s nějakými lidmi, což určitě budete mít, tak i podle lidí. Takže on ten Google je tak super, že vám normálně dokáže rozstřídit fotky podle lidí, kteří na tom jsou, a vy si jenom kliknete a máte v podstatě automaticky vytvořený album, kde jsou všechny fotky s obličejem nějakého člověka a je tam možnost i buď můžete ty fotky zase označovat a přidávat do nějakého alba, který tomu člověku nazdílíte, anebo je tam, myslím, možnost celý to album normálně s tím člověkem dát sdílet, až mu důvěřujete a nefotíte si tajně nějaký fotky, co byste mu nechtěli ukázat, a tak mu můžete prostě nazdílet celé to album. Specialita, bude vás to i ze začátku otravovat, je tu někde možnost u sdílení, myslím, přidat partnera, což je, že si to můžete přidat účet partnera a on má potom přístup k těm vašim fotkám a nastavíte k jakým, ale ne, to je nepovinný, nebojte. Nebo partnerku, samozřejmě. Koláže, kde se vzali, tu se vzali animace, filmy, a berou se tady pro vás. Tady Google, jakmile najde nějaký fotky, který se mu hodí do krámu, tak vám z toho něco vyrobí hezkýho. Obvykle to dělá tak, že pokud máte nějaké fotky, které jsou focené, jako že jste posouvali, měnili malinko úhel, tak on si uvědomí, že to jsou asi fotky pro panorama. Normálně veme těch několik fotek a složí vám z toho panorama. Pokud je to bez změny úhlu, ale hned po sobě fotky, tak vám z toho zase udělá animaci. Stejně tak se tu objevují automaticky vytvořené alba, koláže a všechno možné, a vy to potom můžete označit, nebo můžete kliknout na uložit. Víte co, já vám to ukážu. Teď přejdeme k tomu mému účtu. Tak. Aha. Už to jde. A tak, já tu mám spoustu nějakých soukromých videí, tak vám to nebudu ukazovat všechno, jenom takhle nechám nahlédnout. A tady je něco automaticky vytvořeného, asi vylepšená fotka, to je taky, co Google umí, když je moc tmavá, moc světla, tak vám ji automaticky vylepší a přijde vám na mobil notifikace, tady se vám to objeví v pro vás jako stylizovaná fotka, to taky umí. Vlastně to, když je to moc světlý, tmavý, tak vám to nabídne, no prostě vy jenom fotíte a Google jenom vylepšuje. Tady Google si všim, že jsem vyfotil několik fotek s trochu jiným úhlem hned za sebou, tak z toho udělal panorama a tady zase animaci, tady mi zase složil koláž. A já pokud chci, tak to můžu ignorovat nebo křížkem odmítnout, a nebo pokud chci, tak můžu kliknout na uložit a třeba to i předat normálně do alba, prošpikovat alba plný fotek, případně navíc videí i těmi automatickými výtvory. Tady se podíváme třeba na to panoráma. A to je focený, je tam víceméně úplně bydlím, i když často tam jezdím a rád. Je to focený v Plzně, takže tady vidíte právě i tu polohu. Tady můžu odebrat, změnit, upravit všechno. Je to focený iPhonem 7, ale fotil jsem to v tomto případě jako jednotlivé fotky. A Google z toho vytvořil album panorama. Jak vidíte, má to rozlišení nějakých 5500 na něco přes 2000 pixelů, 12 megapixelů, takže já si myslím, že paráda. Zkusím to takhle zvětšit. Po chvíli se to doostří případně a jo, tady to vidíme. A můžu si takhle krásně prohlížet automaticky vytvořené panoráma. Což teda jsem mohl i na mobilu, ale jo, zkusil jsem to, jestli to je hezčí, a možná, že je to i hezčí kor takhle ve tmě na iPhone 7, když to nechám na Google. No a takže takhle vám může dokonce i pomáhat, že vám, tak, pardon, že vám to automaticky vytvoří. No, tady máte seznam sdílení, takže tady se vám nám teď objevuje to jedno, takže máte tady přehled i můžete si ho otevřít, můžete si ho odsdílet kdykoliv, samozřejmě tady někde bude sdílení pod touhle ikonou a můžete to sdílení mělo by to jít zrušit, to sdílení a tak dále. Tak. A ještě jedna věc, on tu je editor, takže já normálně dělám to, že tady upravuju ty fotky.
že třeba ten měsíc si můžu rozkliknout a to si prozkoumejte sami, fakt to stojí za to. Tak. Tak teď mi trochu zazlobil notebook, hot má jenom 8 GB RAM a já toho po něm chci trošku moc, ale snad to video bude v pohodě. Můžete dělat různé úpravy, jako třeba já mám takhle měsíc a líbil by se mi tak, jak jsem ho teď přiblížil, že jo. Jednak Google sám tady navrhuje úpravu, já nevím, barev něčeho, kliknu na automaticky, trochu to zkusí vylepšit a dejme tomu, že mně se to líbí. Tak jak jsem to vyfotil a upravím si to raději sám, takže já si tady můžu sám upravit, já nevím, cokoliv, barvu. Můžu ho udělat takhle černobílý. A OK. A jinak tady to se dá rozkliknout, tady je tu spousta nastavení. A můžu hlavně udělat výřez. Určím levý horní roh. A pozor, já chci třeba, aby byl v rozlišení 4:3, takže místo volného poměru stran jsem vybral, že to musí být poměr stran 4:3. A ustavím to takto, nastavím to takto. Ještě by se mi to líbilo trošku víc třeba oříznout, tak to udělám třeba takto a takto. Tak, tady ho ještě můžu takhle doladit. No a je to hotovo. Mimochodem, jak jste tady viděli ještě, tak je tu i rotace, takže já můžu takhle už to, co je na to, můžu trošičku rotovat. Tak, to mám. Já to zase vrátím. Dobrý. Já to zase vrátím, já ho chci mít tak, jak je v originále. Tak, hotovo. OK. Tak, to jsme udělali. Tady to asi necháme tak, jak je. A tady to je, s tím jsme spokojení. Když dám hotovo, tak to. Jo, tady podržením porovnáte verze, takže když to podržím, tak vidím původní verzi. Když kliknu na hotovo, tak on by udělal to, že jakoby přepíše tu původní fotku, ale on ji nepřepíše, když třeba podle Google Takeout použijete k tomu, abyste si zazálohovali fotky, tak tam budete mít, nebo měli byste mít, jak tu originální, tak tuto upravenou. Ale tady v tom albu uvidíte jenom tu upravenou, ale úžasný je, že potom ještě ty úpravy můžete modifikovat kdykoliv. Ale já s oblibou dávám to, že to ukládám jako kopii. Mimochodem, tady můžete kopírovat úpravy, takže pak můžete víc fotek v podstatě upravovat stejným způsobem. A já dám uložit kopii a tím pádem tady budu mít v albu teď vedle sebe. Ano, chci sdílet tuto upravenou fotku také v tomto albu. A tím pádem mám tady i se zachovanými takhle informacemi, mám tady tuto fotku měsíce. A zároveň tady, myslím, toto byla ta, z kterého vznikl tento měsíc. Takže mám tu jak, protože jsem dal uložit kopie, uložit jako nový, tak tady mám jak originál, tak to, co jsem upravil. Tak, takže já se přiznám, že to dělám tak, že vlastně ze všech mobilů a foťáků a ze všeho ty fotky sypu na dvě místa. Jedno z nich jsou fotky Google, přičemž teda ještě videa, když je to vhodný, tak uploaduji na YouTube a nastavím buď, že jenom přes odkaz jsou dostupná, nebo kdyby to občas stálo za to, tak veřejně, ale to je na vás. Takže já to hrnu jak na fotky Google, případně navíc i na YouTube, tak aby se mi přece jenom zachovaly ty originály, včetně názvu souboru originálního a úplně všechno originální, tak mám doma diskové pole, mám zálohované
instalované do nějakého cloudu, takže zároveň kopíruji ty originální na to diskové pole, respektive přesně řečeno to dělám tak, že mám nastaveno na mobilech automatický uploadování na fotky Google. Když jednou za čas, párkrát za měsíc vložím kartu do notebooku a nahraju to na fotky Google, a jakmile je něco už na fotky Google, tak to přesunu, ne překopíruju, ale vyloženě přesunu z té karty foťákový nebo z toho mobilu, to přesunu na to moje diskové pole. A tím si uvolním místo v tom mobilu. Nezmizí mi to z fotky Google, tak by to fungovalo, pozor, u fotek na iPhoneu, tam když něco smažete v cloudu, tak se to projeví všude. Tyhle fotky Google v podstatě fungují taky tak, já můžu si zobrazit fotku nebo označit víc fotek a kliknout tady smazat, já to nebudu dělat, protože se mi to povedlo, ale jo, přesunu do koše, tady to bylo, a to by znamenalo, že se mi to přesune do koše v podstatě na všech zařízeních, takže i na mobilech, nejenom tady na internetu, ale i na všech mobilech. A v podstatě mi ta fotka zmizí do koše, kde zůstane měsíc nebo nevím jak dlouho, a pak se smaže, myslím, úplně. Takže já ani nemažu ty fotky, já prostě úplně všechno, co mám, tak hrnu na Google. A pokud to stojí za to, tak vytvářím alba. Prostě já se můžu podívat na všechny ty fotky, já nevím, z posledního týdne, co tady mám, nebo z nějaké akce. Akce mají tu výhodu, že jsou celodenní obzvláště, že já potom můžu takhle označit všechny fotky za ten den, případně nějaký zase odoznačit. A prostě tady kliknu, tak jak jsme to dělali na začátku, album, nebo rovnou sdílené album, není to nutné, a vytvořím album a z toho třeba ještě můžu vybrat nějaké fotky a zase z nich udělat album, kde mám opravdu třeba v tom prvním albu budu mít všechny fotky z nějakého leteckého dne, určitý den, co byl. A pak z něj ještě udělám užší výběr a vytvořím další album z toho leteckého dne, kde bude třeba polovina fotek a jenom ty lepší, a teprve to další album nazdílím. Tady ještě, jo, můžu to všechno stáhnout, co jsem označil, přidat do oblíbených, ale tady archív, takže já místo, abych mazal, tak když už, tak to posílám do archívu a to se vám potom tady někde zobrazí pod alby nebo kde je ten archív. Tak, co jsem ještě neřekl, no, neukázal jsem vám, jak je to s těmi videí, furt o tom mluvím, tak třeba si vezmeme video, jsem byl nedávno v Chorvatsku a byl tam takový pěkný krabík, tak to video nauploaduji, není zase tak velké. Jo, samozřejmě nějakou dobu to trvá, ale je to inteligentní, takže jsem zjistil, že když vám vypadne internet při uploadování, no tak on to v podstatě pozastaví a jakmile vám zase začne jít internet, tak uploaduje dál. Takže teď si pár sekund počkáme, až se těch 100 MB nasouká na Google. A už to tam je. Já plně budu se přidávat do alba zatím a jenom se tady na to podíváme. A jo, je tady, takže vidíte tady fotky, fotky, fotky. A tady podle té ikony vpravo nahoře poznáte, že to video trvá něco přes minutu. Můžeme si ho otevřít a vidíme tady krásně krabíka, jak hezky papá. Pozor na to, to rozlišení se zlepší potom, co se chvilku počkáte, potom, co to Google zpracuje, tak pak se to rozlišení pravděpodobně ještě zlepší, takže toto rozlišení HD není cílové. No a máme to tu. Můžeme se zase vrátit a já to tím pádem dělám tak, že já v podstatě primárně používám fotky Google na veškeré fotky, videa, všechno tam hrnu a pak ještě případně hrnu i někam jinam to, co stojí. Jednak na ten můj server
pak na to diskové pole, pak případně na YouTube a tak dále. No a když se chci s někým podělit o nějaké fotky, tak si prostě tady najdu podle toho dne nebo tak něco, nebo podle album přímo. A když to není v albu, tak vytvořím album, tomu nazdílím, pošlu odkaz, on se na to hned podívá a když chce, tak si může i stáhnout ty fotky, což já dovoluju svým známým. No, a mám to úplně bez problému. Funguje to nádherně. Doporučuji vám to alespoň vyzkoušet. Tak doufám, že jsem řekl všechno, co jsem chtěl. Děkuji velice za pozornost. A pokud se vám to líbilo, toto video, dejte palec nahoru, přihlašte se k odběru, mrkněte do popisu, pište případně komentáře pod videem. A za pozornost vám děkuji a příště se těší Petr Kratochvíl.